Tak, já vás tady vítám. Při dnešním nahráno moje malé nákupy. Konečně jsem dostala galovky, které jsem si objednala. Nebo nevím, jestli to jsou galovky, asi jo. A pár nákupů jsem si tady objednala taky, nebo objednala, koupila. Tak vám to jdu ukázat. Třeba se vám to taky bude líbit a máte někde poblíž Action, protože to je, kromě těch gelovek, jsou tyhle ty omalovánky z Actionu. Takže jdeme na to. Dáme to na stranu. Začneme mandalama. Jelikož jsem si říkala, že mandaly jsou pro mě lepší než nějaký vzory, co jsem zjistila, tak jsem si právě tam koupila takovýhle z mandaly. Ještě tam měli nějaký jiný druhy, ale to jsem si říkala, že už to stačí, už zase nebudem toho moc, jako, nebudem to přehánět s nima. Jsou to oboustranný. Já mám pocit, že jsou prošitý, ale nejsem si úplně jistá, ale jsou tady s perforací. Tady takhle. Já vám to takhle otočím, bude to lepší. Protože jsou, jak jsou oboustranný, tak se mi to bude líp natáčet. Takže tyhle ty jsou takový lens, nevím, kytičkový, lístečkový. Tak. No, jsou úplně úžasný teda. Opravdu se mi líbějí. Jednoduchý na vymalování. Ten papír je tady takovej, no, neřekla bych úplně kancelářák, i když prosvítá. A nevím, jak se na tom povedou fixy teda. To jsem neskoušel. No, ale teda úžasný. Úžasný. Moc se mi líbí. Já to vemu tak jako trošku rychlejc, aby jsme tady nebyli bohu jak dlouho. Super mandaly. Opravdu není to tak detailní a můžou být opravdu pěkný, když se vybarvějí. Ty berušky jsou tady krásný. Najde se tady vlastně i podzimní, i zimní. Mám pocit, že jsem tam zahlídla. Protože jsem si koupila vzory a bohužel vzor není pro mě, není na přemýšlení, kam jakou barvu mám dát. A tohle to je takový nejlepší. Tak. Trošku tady vidíte moje ruce, protože to musím držet, ono jak je to nový, tak se mi to zavírá. Ještě se mi to blbě listuje. No, úžasný, úžasný, já už to vidím. Já už jedny, myslím jedny nebo dvoje mám. Tyhle ty mandaly mám jedny, pak mám nějaký holčičky. Ale pak se mi líbějí. No, tady takhle domeček. To zkusím trošku ještě přiblížit, ale abyste se sem trošku tak jako, aby jsem se vyšla s omalovánkem. Doufám, že to uvidíte. No, prostě úžasný, úžasný. Co víc říct? Ček. No a tady je taková ta zimní krajinka, co jsem říkala. Super.
sovička. Tady je i lištička. Tady ten vypadá na jarní, ježiš, to už se na to těším. Nevím, kdy ho udělám, ale už se na něj těším. Právě, že jsem si je dneska koupila, tak jsem říkala, tak nahraju zrovna listování, ať třeba se to někomu zalíbí taky. Tak a má dom v nejbližším okolí Aktion, nebo někde i v Praze je. Takže to jsou jedny mandaly. Pak tady mám další. Takovýhle. Já vám ji zase takhle otočím, aby jsme to proběhli. Jelena, asi jelena. To špatně listuje, asi to takhle podeberu. No, tady to je taky nějaký vánoční. Taky vánoční. Taky vánoční svícínek. Super. Mě tam nevím, jestli ještě asi dvoje nějaký, ale já jsem tam nechtěla se moc dlouho zdržovat. Jsem docela pospíchala, takže jsem si vybrala jenom tyhle ty. A zase se mazala. Tak, budeme u konce další. Tady máme taky vánoční bobulkama. Tady tak jako nějaká jarní. Takový mandaly všeho chuť, na co máte chuť, to si můžete vymalovat. Vám tady strkám prsty a nic nevidíte. Tak, to je druhá mandalka. A pak tady mám ještě jednu. A ta je, nevím, jestli to uvidíte, ale ona je, nevím, jak bych vám to ukázala. Ta je takhle, jo, teďko trošku to vidíte. Glitrová na místech. Jo, někde prostě jsou glitry a někde ne. Je to něco jako ty myšky. Tahle je omalovánka, je jednostranná na černém podkladu, ale má tu smůlu, že je lepená, takže se asi brzo rozpadne, asi budu muset dát do kroužkové vazby. Ale je teda taky fantastická. Nevím, jak si povedou ty glitry na tom. A třeba tady jsou glitry na kytičkách a tadyhle na vlasech už nic není. No, tadyhle jsou glitry na puse, na očích. Ale taky zajímavá, tak tu jsem si taky vzala. Uvidíme, co se z toho vyvrbí.
Taky tam měli asi dva, tři druhy. Různý. A já jsem si teda vzala jenom tuhletu. Říkám, bude se muset asi dát do kroužkové vazby, protože se za chvilku. Tadyhle jsem se zkoušela na konci něco s pastelkou. Tady takhle. Já to dám blíž. No, takže takhle uvidíme, jak to bude. Tak a tady jsme taky na konci. Tak to je další omalovánka, nebo další mandaly. 24 obrázků je tam. Pak mi přišly tyhle ty gelový pera. Já už jsem jedny měla, ale to jsem měla gelový tušky, nebo gelový pera jako tušky a ty mě teda jako vůbec nezaujaly. Kdežto tyhle ty jsou docela zajímavý. Za prvé jsou, nevím, já to mám tady trošku opatlaný, protože jsem sundávala to lepidlo. Jsou hrozně tenonký. Počkejte, až vás tady najdu. Tak. Jo, to je prostě tenká špička. Já nevím, jak bych to vám ukázala. Počkejte, já to zkusím tady. Jestli to bude lepší na tom papíru. Úplně tenonký. Jo, a takhle krásně malujou bez nějakých těch. No, úplně super. Kupovala jsem je na Amazonu. Už to vím. No a takhle jsou barvičky. Já si ji zavřu jenom. A takhle jsou barvičky vybarvený. Mají ještě, myslím, ještě dva druhy. On je to nějak rozlišený A, B, C, D, myslím. A já jsem si teda vybrala tyhle, abych tam měla nějaký, on to takhle dám, abyste to viděli, abych tam měla nějaký tělový, ale moc tělových tam není, ale barvičky teda super. Krásně malujou. No a jako jsem chtěla tělový, tak jsem si s nima zkusila, a jsou to teda morandy. Nevím, jestli mám A, C nebo A, B, nevím, abych nelhala. Tak jsem si zkusila s tím tady čmárnout do obrázku, který teďkon dělám někde. Tady. Tady, abych překryla trošku... Abych překryla tady ten nos, ten je jako úděsný teda. To jako, co se jim povedlo. No a tady jsem to vymalovala. A ono to tady není tak vidět, já to zkusím dát ještě blíž. A je to krásně přikrytý. Je to tam trošičku jakoby žlutý, ale není to tak černý, jak to tam bylo. Takže možná, že kdybych to vzala ještě pastelkou, nevím, jestli se to pastelkou by se to předělalo, ale snad jo. No, tadyhle jsem vlastně dělala i okolo.
To, no, tady jsem se trošku netrefila. No, tak si myslím, že budou docela dobrý na tyhle ty kontury. Asi jo. Takže to takhle bude asi všechno z mých omalovánek, z mých novinek, co jsem si koupila. Já vám děkuju za pozornost. Takhle to tady vidíte, moje nákupky malinký. Děkuju za pozornost a přeji vám příjemný den.